Zdar lidi, vidíte u takového trošku prostě informační video. Dneska původně jsem včera říkal ve videu, co to je? Tohle, počkejte. Ježiš, já se podívám. Aha, to jsou ty nálepky. No, to je jedno. Ve včerejším videu jsem myslím říkal, že v sobotu dneska, a nebo zítra v neděli bude video z bazénu. Ale dneska jsem na tom bazénu nebyl, protože jsme prostě na to nauku zapomněli. A zítra jdeme ten bazén 100%, bude tam se mnou i bratranec. Takže super. Všechno bude v pohodě. No, to bylo jenom prostě takový informační video, že zítra bude to video. Jako z toho bazénu. Nějak večer. Bude těch videí víc. Třeba nevím, jak si jezdím tobogán. Pak ještě třeba něco, nevím, skoky do vody, třeba ne, to by byla kravina. Prostě ještě něco. Co nevím vůbec co, ale to je jedno. No nic, tak jo, to bylo jenom to, pro tohle video to je vše. Jenom informační video. Zítra to je, že tam půjdu na ten bazén je 99,9, takže určitě na ten bazén půjdeme, když si někdo onemocní, mamka nebo někdo, kdo tam jde, tak je to v prdeli. No nic, takže to je všechno. Mějte se hezky, dejte like, odběr, koment, všechno možné a zdarec.